Je to docela fajn prožít svůj život v několika málo okamžicích, těsně předtím, než se odeberu na druhou stranu. Má to v sobě určitou magii a poetiku, která mi dává křídla. Stačí jen zlétnout a proletět se nad mými hrady. No, nejsou jen moje, ale držel jsem nad nimi ochranou ruku spolu s dalšími strážci. Drsnými žoldáky, kteří jsou připraveni zabíjet i zemřít. Vycvičil jsem je a udělal z nich nejtvrdší bojovníky, kteří se řídí heslem Nepřátel se nelekejme. Na množství nehleďme. Můj život patří Českému království, stejně jako životy ostatních strážců. Starý řád bojovníků, kteří nedovolí, aby se naší překrásné zemi skřivil bytí jen jediný vlas. Jsme stateční, silní a neporazitelní. Tak co, voláš to? Chci páčku? Jo, málem bych zapomněl. Slíbili mi život, když se ponížím a svou rodnou zemi s hanobem a poplivu. Poslal jsem je. Mí strážci jsou jak divá zvěř. Agresivní, nespoutaná, ale teď i vycvičená. Nenechají se ničím zaskočit. Ty hovada! Ty to fakt obvěříte! No, teda skoro ničím. Tohle měla být jejich poslední zkouška. Taková třešnička na dortu. A je to spíš šíše ve stoce. A tak se možná na tu druhou stranu přeci jen podívám. A ty přestaň vyjrat na tohle video a jdi se podívat na nějaký zámek. Možná budeš mít štěstí a staneš se jedním z nás. Teda pardon, jedním z nich. S Pánem Bohem.